Dobrý den. Po dlouhé době se k vám na obrazovky vrací pořad dětské televize Matýsek Otázky pro. Tentokrát s novou moderátorkou Míšou Andrašíkovou. V dnešním díle tu máme rozhovor se zajímavým hostem, cestovatelem Antonínem Hrabicou. Kdy jsi začal cestovat? No, opravdu cestuju od malička, ale řekl bych, že v takovém větší míře jsem začal cestovat tak před 10 lety, jo. To mě bylo tak 25, když člověk dokončí školu, tak pak má i nějaký peníze, tak pak je to možný. I když dá se cestovat i bez peněz. Kde jste všude byl? Tak momentálně mám procestovaný všechny kontinenty a pokud mluvíme o státech, tak 80 zemí, jo, z těch 195 teďka. Takže mám takový malý cíl teďka těch 100 zemí procestovat. Kulturně jsou strašně zajímavé přírodní národy, to znamená třeba národy Etiopie, to jsem tady promítal minulý týden, nebo národy Indonésie třeba. Takže ty přírodní národy, bych řekl, jsou nejzajímavější. Jak byste popsal rozdíly mezi chováním tady lidí v České republice a v jiných zemích? Já si nemyslím, že by tady byly zase nějaké zásadní rozdíly. Nemám tady žádné problémy s chováním lidí. Lidi tady jsou takový rezervovaní, umírnění. Nejsou takový živý, spontánní, ale já jsem tady spokojený. A váš nejlepší zážitek z cest? No, tak to je těžká otázka. Nejlepší zážitek. Možná ta návštěva Antarktidy, plava na Antarktidu, takové splnění velkého snu. A vždycky velké a bohaté zážitky jsou z Afriky, jako tam je to vždycky drsný a náročný. Tam člověk často musí bojovat o život. Já vždycky říkám, že zážitky nemusí být vždycky pozitivní, hlavně jsou silné, to je důležitý takový krédo. A jaké nejzajímavější věci jste třeba viděl? No tak vzhledem k tomu, že jsem procestoval všechny ty kontinenty, tak na každém kontinentě je něco zajímavého. Pro mě je taková nejbizarnější, bych řekl, ta Afrika. Afrika jako celek, ať už Etiopie, nebo teďka jsem byl v západní Africe. Způsob, jak tam lidi žijí, je prostě pro nás extrémně exotický, extrémně zajímavý. Je tam teda neskutečná bída, neskutečná chudoba, taková, že si to prostě vůbec nedovedeme představit tady. A já bych řekl, že by bylo dobře, kdyby lidi tady cestovali, aby poznali, že se tady máme hrozně dobře, jo, na rozdíl od jiných zemí. Do jaké země jste jel první? První jsem byl asi na Slovensku, myslím. Dobře, tak to je asi všechno, tak děkuji za rozhovor. Teď jste měli možnost vidět zajímavý rozhovor s cestovatelem Antonínem Hrabicou. Tak naschle u dalšího dílu Otázek pro.